to je dobrý mazec. Kurva, jsem chtěl ještě zelenou. Pojď, pojď, já tě přijedu, pojď. Mastnej flek, ani ta bunda by nebyla to. Se nesere, vole. Je bo tam auto, ne? Má ty auta, piče, červená, nic, fotba, proč? Jo, já kolikrát čučím, jak je to těm lidem úplně jedno. Ty vole, dneska jsem viděl babku, člověče, a ta to právě vůbec neřešila. Tlačila vnoučátko v kočárku, to mohl být tak rok, nevím, možná míň. Vole, ale pohni tý šupáku. Dík, jsi mě slyšel. Asi jo. No a si ber, že před ňou šla nějaká baba, ta šla na červenou, jo? A teďka ta babka, vole, tak jako šla za ňou, teď si všimla, že je červená a vole, a tak rychle jako už stahovala ten kočárk zpátky zase nad, z toho přechodu, vole. Říkám, kurva, vole, lidi, vy jste blázni.